tam nevídem nikdy daleko. A jdem. Já věděl, že pojedeme na budou. Dobře, pojď. Když spíš takhle. No, je to volný. Tady jsme šeli, chodíš. No, jedem z kopce, no. Jo, tady nejdeš, že? To bylo pěkné. Ale to jako, když se hrozně nahoru. Tady jak je ta voda? To bylo jenom ta teplota. Já mám spíš jen pod mostem. Pod mostem. Podíváme se tam. To je daleko, ať Jo. myslíš, že naplánovat. Půjdeš na chvilku. Nepojedeme. Jo. Já to řekl ten. A vy jste jeli teď ze školy, tak jste jeli taky oba. Jak jste se sami šli? Jste jeli na dvoř? Jo. Vy jste jeli na 2. No tak jich je hodně, že jo? Je takhle, ne? To jde rychle. A ty to zabrzdíme, viď? A teď se musíš napasovat do toho. No. Tak, teď se to musíš napasovat. Yes. Rozumím.